Drží v boji. Sali, pojď. Sali, ten není důl, jo? Není důl. Já obrá už ti přeji potřetí, ale přeji ti upřímně potřetí, protože mě tě vážím a hodně zdraví a hodně štěstí. Děkuju. Teď jsem na tebe hodný. Díky ještě jednou. Hoši! Hoši! Dneska se dožívá ten náš Ondráček, to můj kolega 30 let, krásných 30 let. Já jsem strašně rád, že to je můj parťák a byl bych hrozně rád, kdybychom mu dneska zpívali. Takže jdeme na to. 3, 4. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, milý Ondro, happy birthday.